Ahoj, u mikrofonu Honza Kavlír. Nacházíme se v Nitře na mistrovství Slovenska a vedle mě stojí Nikola Vosadková. Barbora Vosadková. Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír. Nacházíme se v Nitře na mistrovství Slovenska a vedle mě stojí Barbora Vosadková. Ahoj. Ahoj ti. Jak se cítíš před soutěží? Cítím se dobře. Jsem napapána za včera, začala jsem cukrovat, takže cítím se fajn, trošku stres, jako před každou soutěžou. V jaké kategorii se dnes představíš? Bikini fitness do 158 cm. Víš už, jakou budeš mít konkurenci? Jaké máš ambice? Nevím, pozerala jsem, nevím vlastně jako druhým děvčatám namerali výšku, ale doufám, že se dobře umístím, lepší jako minulý týždeň. Bude mistrovství Slovenska tvou poslední letošní soutěží, nebo máš plánu nějaké další? Ještě pojedem do Hnuště, vlastně na juniorské, to je budoucí týždeň, a ještě plánujeme do Chorvatska, čo bude soutěž o dva týždně. Jak se ti jako juniorce závodí mezi ženami? Je to hodně náročné i psychicky, nebo to bereš jako další závod? Berem to jako další závod v podstatě. Je to soutěž jako každá jiná, kterou berem zodpovědně a snažím se na ni co nejlepší připravit. Jaké jsou tvoje ambice do budoucna? Máš ještě nějaký čas v juniorkách, potom ženy, takže jak bys si chtěla, aby postupovala tvá kariéra v dalších letech? No určitě se chcem stále zlepšovat a možno se dopracovat vlastně na ty majstrovstvá Evropy a možno i na majstrovstvá světa. Máte už s týmem lidí okolo tebe nějaké plány, v jakém časovém horizontu by se ti to mohlo podařit? Ještě jsme to takto neriešili daleko. Jak obtížná byla ta letošní příprava? Zvládala si ji v pohodě? Ano, tato sezona byla oveľa lepšia, keďže jsem začala spolupracovat s Jilkou Melišovou a vlastně potřebovala jsem dlhý čas na dietu, iba jsem postupně snižovala makra, takže to bylo celku příjemné. V čem byla příprava s Jilkou odlišná oproti té předchozí? No, stále jsem mala vlastně pocit, že veľa papám a bylo to také příjemnější, nevím přesně. Takže dieta nebylo takové utrpení jako dříve? Ano, přesně tak. Můžeš divákům říct, na kolika gramech sacharidů ses asi letos připravovala, jestli to můžeš prozradit vůbec? No, ono to bylo vždy jinak, čiže okolo těch 150, můžeme povedat, že to bylo konstantně. Jaké sacharidy si volila? Byla to rýže, brambory, nebo klidně mohla si jíst nějaké rychlejší? Byla to hlavně rýža, protože rýžu velmi oblubujem, a ovsené vločky, občas trošku nějaké ovoce. Na kolika gramech sacharidů cukrujete? Včera jsem mala 420 gramů rýže vlastně po obědě a dnes ráno jsem mala 50 gramů rýže. Tak toto zkoušeme, ale se to pojďme nižšie. Nejste spokojení? No, mám také nafuknuté brucho, takže musím to trošku zkusit změnit. Dobře, máš dovoleno pít? Ne. Dobře, tak já doufám, že se ti bude dařit dneska, uspěješ a po soutěži se pořádně napiješ, najíš a budeš spokojená, jako si vlastně i teďka. Děkuji pěkně.